Správný vývoj dětí jde v současné době ruku v ruce s novými a soudobými vyučovacími metodami, které se stále častěji neobejdou bez specializovaného vybavení. Vztah k přírodě a ekologie jsou velmi diskutovaná témata a je proto vhodné přistoupit i k environmentální výuce dětí již v mateřských školách. Environmentální vzdělávání však znamená zavádění nových prvků i způsobů výuky. Mateřská škola Trhanovské náměstí vytvořením venkovní učebny reaguje na současné trendy vývoje celé společnosti. Dobrý den, jmenuji se Michaela Randová a byla jsem od začátku přítomná realizaci celého projektu. Domnívám se, že projekt je velkou vzdělávací inovací, protože poskytuje nejenom dětem, ale i pedagogům nové vzdělávací možnosti a příležitosti, přináší nové podněty. A za sebe musím říci, že děti chodí s nesmírnou radostí ven a naprosto dokonale využívají teď každý kout zahrady a změna prostředí se na nich projevuje nesmírně pozitivně. Zvyšování kvality výuky u předškolních dětí a jejich příprava pro zdárné začleňování do současné společnosti sebou přináší i změnu způsobu výuky, kdy je kladen důraz na vztah k životnímu prostředí. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pól růstu České republiky.